Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Šroubek. Pan doktor Jan Šroubek je neurochirurg. Ano. Na kterém je úplně kuriózní to, co jsem se o vás dočetl, že vy jste se narodil ve Spojených státech, ale vaši rodiče se pak rozhodli, že se vrátí do Česka, že jo? A vy už jste, kolik vám bylo? 3,5 let. 3,5 roku? Předtím jste vyrůstal v angličtině, v Americe, že jo? A když jste se vrátili, tak jste se stal Čechem se vším všudy. Vrátil jsem se do komunistické země, takže hned při příletu mi sebrali americký pás a řekli, jste Čech. Jo, sebrali vám pás hned? Jo. No tak, já si to nepamatuju. No, bude to řečeno. Tak, ale tak ještě ve 3,5 to ještě jde. No, ale vy jste neurochirurg a mě zaujalo právě to, co jsem se taky dočetl, že vlastně v rámci těch operací i u toho mozku, tohle to tady, to jsem tušil. Že, tak to je váš obor, že jo? To dá se říct. No to jsem rád, že jste to vzal s sebou, protože konečně si to můžeme probrat. Karlo, si dávejte na to taky pozor. Co když mě uhodí někdo takhle? Tak se to zatřese. No ale třeba může to mít nějaký vliv, když dostávám dlouhodobě takhle do hlavy? Může. Může, jo. Mm. Karlo, si... Já jsem toho příkladem. Ne, ale můžu to vyndat? Jo, jo. Prosím vás, tak tohle je váš obor, dá se... Jo, tady je to všechno. Ono je to úplně jako rozkládací. Je to rozkládací. Ale co mě nejvíc zaujalo, že i ty operace mozku se dneska dělají při vědomí některý. To jsem vůbec... Já vím, že se to dělá, že ty lidi jsou jako tady od pasu dolů umrtvený a mluví s doktorama, a oni tam dole operujou nějak tak. Ale i při mozku to si vůbec neumím představit. Není na tom popravdě řečeno nic složitýho, no. Protože mozek má jednu výhodnou vlastnost, že nebolí. Že nebolí. To znamená, že když po té, co dokážete otevřít nebo rozříznout kůži, otevřít tu lebku, která ještě bolí, tak následně ještě potom takzvaná tvrdá plena mozková, tu taky otevřete, třeba ještě v době, kdy ten pacient spí, a pak ho můžete probrat. Počkejte, a teď ještě jenom, abychom se upřesnili. Otvírám lebku. Ano. To znamená, tady leží pacient, tohle to je jako celý takhle to. Já si to rozříznu kus někde, jo? Mm-hmm. Třeba jako takhle. Myslíte tu lebku nebo ten mozek? No potřebuji si dostat k mozku. Jo, no, tak nejdřív musíte rozříznout kůži. No to je jasný, no tak to vezmu rovnou, ne? Ne. Přitlačím a vezmu to... I z kostí. Ne. Na to máme... Takže máme, nejdřív kůži. Nejdřív kůži s skalpelem. Takže to je ten sestra skalpel, tím se začíná vždycky. A nebo můžu mít v kapse pořád skalpel, když potřebuju. To celý den potřebuju, ne? Jak budu říkat sestru, jak si vytáhnu z kapsy a... Tam malinko nevíhra, že tam budou ty bacily na tom, takže jako... Ty jo, to je pravda. No tak ofouknu. Otřu a... Tak my tam nosíme ty ústenky taky. Jako no jo, tady roušky, my tam máme dokonce onoušky, takže my tam máme, takže nemůžeme ofukovat tu ránu. Dobře, a tak než si mu rozříznu kůži. Takže rozřízneme kůži, pak si vezmu frézu. Vy si vemete na to verčaj. Nastartujeme ji, uděláme díru. A, přesně, tak. A teď to takhle řízneme, nebo takhle? Nebo? Ale to si právě musím dobře rozmyslet. Rozmyslet, jo, je to rozmyslet. Já myslím, že to je jedno, že jde o to se tam dostat a pak už jste doma. Ne, jako. To myslím, že to je právě docela důležitá věc, kde aha, se přesně rozřízne ta kost a odklopí se určitý dílek té lebky. A teďko, jak se odklápí? To znamená, když to tak říznete, tak to nemůžete odklopit, nebo že si uděláte škvírku jenom, jo? Jako je, tento tam má. A my třeba, tady ta kost není, že? Ale tak dejme tomu, kdybychom my dost často děláme dírku tady, protože tady se tímhle tím koridorem se potom dostáváme mezi spánkový a čelní lalok. Aha. Až k takovým strukturám, které mají často v sobě aha, nějakou lézi. Jako celý, takže tady je to někde, jo. Takže tady. Takže uděláme dírku malinkou, ano, pak do toho dáme kraniotom takzvaný, kterým potom prořízneme tu kost takovým obloučkem a tu kost potom odkloupíme. Odkloupíme.
a ten se odklopí od tvrdý plný mozkový, takový obal, ve kterým ten mozek se nachází a plave tam v té vodě, v mozkomíšním moku. To máme všichni naštěstí. A to brání právě tomu, že zase ty údery, když máme do hlavy, takže on to že nejsou tak hrozný. Takže když vás takhle praštím, tak tady ten jenom model, ten už trpěl teďko. Zatímco vy byste netrpěli. Jo, protože je to v té vodě. Jako. Protože tam zaplave trošku. No a dobře, ale tohle děláte třeba, často si ten otvor tady, když jdete no vlastně se záměrem dostat se do téhle části. Ano, ano. No a když se chcete dostat někam sem, tak si to uděláme nad tím místem. Nad tím místem, no, v té hlavě někde. Ale já myslel, dobře, ale jako vy se tam provrtáte, ježiš, a co je tohle to tady? To je mozeček. To je mozeček? To je mozeček. To tam máme všichni? Má to trošku jinou barvu, ta barva není úplně reálná. No, to jsou dva jako? Jsou dvě mozečkové hemisféry. Ty jsou zodpovědný za to, že když se člověk opije, tak se motá. Tak to tohle je jenom kvůli chlastu v mozku. A oni plnějí obě to samý? Plnějí obě to samý. Rovnováhu. Jo, to je na rovnováhu. Rovnováha a... Jo, proto jsou dvě. Přesný pohyb. Aha, prosím vás, no a kde je centrum řeči? Dejte, já vám to ukážu. Když jste, jste pravák? Ano. Tak většina praváků má centrum řeči v levý hemisféře. Aha. Je trošku difúzně rozsázený, ale v zásadě jsou dvě centra. A to je Brokovo centrum, což Brokovo je Brokovo. Jo, ten to objevil, nebo co? Přesně tak, pan Broka. A pak je Wernickovo centrum. Tady tohle tvoří řeč a tohle to rozumí. A to je navzájem propojený. Takže když tady kdekoliv něco poškodíte na této oblasti, tak většinou ten člověk má poruchu řeči. A teď se můžeme dostat k tomu, jak jste se ptal, no, na to probuzení. My to probuzení vlastně moc nepotřebujeme, jenom právě, když je nějaký problém v téhle oblasti, centrum, tak tam to potřebujeme. Protože když bude někde tady, tak nám to nevadí. Když bude tady, kde je hypnost, tak my se to už umíme odmonitorovat jinak, než ho probudíme. My prostě máme na to přístroje, kterýma zjišťujeme, jestli ta dráha, která vede tu pohyb té ruky třeba nebo nohy, jestli funguje, bez toho, aby jsme ho budili. Zatímco v té řeči to jinak neumíme, než tak, že ho probudíme. Takže na tyhle operace, když tady by se třeba nacházel nádor, nebo nějaká porucha, tak my se ho probudíme, toho pacienta, necháme mluvit, povídá si s psychologem v průběhu té operace. Přijďte, tak jako teďko, aby jsme si to prošli prakticky. Já k vám přijdu na operaci, oni mě vezou na sál, já spím jako v narkoze, nebo nespím ani, když jedu tady součástí. Ne. Jako ten den na řeč toho neuspávejte. Jsou různé možnosti, jak to dělat. Často je používaný to, že používáme to, že toho pacienta uspíme, ten anesteziolog, který to dělá, musí to dobře vědět, že tenhle jde na řeč a že ho budeme budit. Aha, takže tam pojedu anestezi ve spánku a najednou ťuk, ťuk, ťuk. No, vy pojedete na sál, tak ještě nespíte. Až když jste na sále, no, na sále, tam vás uspí anestezolog. Pak najednou přesně tak, ťuk, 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 vstáváme. Dobrý den, pane Kraus, teďko jdeme dělat vaše centrum řeči. A hlavně vám budeme říkat, hlavně se nehýbejte. Protože na ta hlava je totiž... Já se pohnu a vypadne mi abeceda v tu ránu. Tak počkejte, vy mě probudíte, přitom mě operujete a do toho mi říkáte, abych se nehejbal. Jo, takže, ale když se chvěju, tak to nevadí? To vadí. No a jak to mám udělat, abych se netřál s hrůzou? No my na vás zakřičíme a vy přestanete. Jo, takhle. Seď pořádně, kůrník! No, počkejte. Divil byste se, ale někdy tam takhle zazní takové výkřiky. A už toho nechte. Počkejte, ale vy jste ukazoval, kdeže to je, tadyhle? Tady. To znamená, vy máte tu hlavu otevřenou tady někde. Přesně tak. Čili vy stojíte tady někde. My vás tady mám anesteziologa. Tak ono to je tak, že my, aby jsme podali mozek, tak skoro vždycky musíme tomu pacientovi tu hlavu dát do pevný tříbodový fixace. My stiskneme takový jako čelisti. Což je právě to nepříjemné, když vás potom probudíme, tak vlastně vy, kdybyste se hejbal, nám to nevadí až tak, že se jako budete chvilku hejbat. Ale problém je, abyste si tu hlavu vaší nevyrval z toho tříbodového fixatéru. No. Protože to byste si potom, zaprvé byste narušil ten chod té operace, protože my přitom používáme takzvanou navigaci, kde nám vlastně přesně ukazuje podle magnetické rezonance, kde to je. Já tomu rozumím. Já jsem prostě chycený v takovým svěráku. Tak. Vy mě probudíte. Když se probudím, tak vidím tady, doktor se ve mně hrabe.
a tady bude naproti anesteziolog. Vy, vy vidíte toho anesteziologa a pak vidíte toho psychologa. Mě asi nevidíte, protože já jsem za těma rouškama schovaný. Za těma rouškama. No a teďko, co ode mě potřebujete při té operaci? Různý testy se dělají, no. Ukazují vám obrázky, věci, prostředek, jo, takhle, kočička. Když řeknu BUA, tak jasný, že jste tam přesně v sách vedle. Přesně tak. Vy tam máte... Co je tohle? To je BUA. No, tak. A dá se to dát zpátky, já řeknu, to jsou brejle. Tak. A ono to, jako vy to říkáte úplně... Pardon, když uděláte. Říkáte pardon, to tam. Teď, brejle, dobrý. Vy to říkáte úplně přesně. My si na začátku té operace to testujeme, než na to sáhneme, tak no. To elektrikou stimulujeme a když vám odstimulujeme to místo té řeči, tak vy přesně uděláte bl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 
No, tak jsem si vám chtěl říct, pane doktore, že... Aby... Počkej, já se dotáhnu, dobrý. Jako... My si to označíme čísílkem a řekneme na jedničku nesahat. To znamená, tam je to blbý. Tam je to blbý, takže tam... To znamená, tam je blbý, tam bude blbý. Takže... A na jedničku nesahat, ale od dvojky dál můžeme... Od dvojky dál můžeme řezat. A na druhé straně... Třeba u desítky už třeba taky nešahat. To a záleží co tam na hrozí, tam na druhé straně? No třeba, že neřeknete blbý, ale že nebudete rozumět. Takže my jo, budeme říkat, rozumět. Zvedněte, nebo... No jo, to je nevím, pravda. Něco řekněte a vy nevíte ani, co máte říct. To je druhá. A teď se stane, že já nevím, já dělám takhle. A vy to tam zase teda pustíte a já řeknu, co jste potřeboval, pane doktore, jo? Přesně tak. Takhle to přesně opravdu to je. Je to přesně. Já viděl, že se dělá někdy tady taková díra do hlavy. Tak když tam je problém tak děláme, my děláme vlastně jako díru do hlavy kdekoliv. No. Dost často se dostáváme i nosem třeba do toho mozku. Nosem? No to byste u mě mohli hluboko. Zrovna na vás koukám, že by to bylo ideální. No, u mě můžete udělat přes mozku. Já mám nos ideální na ty moderní technologie, na ty sondy. U mě se dá přes mozek až do ledvin. A když bolí hlava, tak to prej bolej ty pleny, jo? Jak jsem říkal, mozek moc inervovaný, nebo není vůbec, to znamená, že je jenom tvrdá plena mozková, ta je inervovaná hodně, jo. To vás bolí. To je to, co bolí vlastně hlavně. No a proč bolí, když je taky ona v té šplouchačce tam, ne, nebo co? Ne, to je pod ní, ta šplouchačka. To je pod ní, ona to zakrývá, ona to zakrývá. To právě je třeba věc, kterou my musíme vždycky hrozně zašít, aby nám netekl pacient. Jo, takhle, že bych šel domů úplně mokrý po operaci. A řekl, to mám od hlaváčka, člověče. No, stane se, že pacient zavolá třeba po té týden, co se je propuštěný domů, říká, ráno jsem měl mokrý polštář. Tak na to my víme, že nemáme už... Že mu teče hlava, jo. Co jinýho říct, že musí přijet. Naštěstí dostává zcela raditně, ale víme, že nemá smysl, aby čekal a musí přijet hned. Ne, tak mě to fascinuje a mozek mě přijde úplně k neuvěření, protože vlastně to je tak komplikovaný a tak nevyspytatelný, že já nad tím žasnu. Ale vlastně to obdivuju bezmezně, protože kromě toho, že to někdy lidem zachrání život, tak někdy to taky udělá z života ten normální život. Že jo? Přesně tak, no, tak. Dost často je to tak, že opravdu ty lidi mají třeba nějakou neurologické postižení a třeba z nádoru. Ne, před ním. A z toho nádoru potom, když ho odstraníme, tak najednou se postaví na nohy, což je krásný. To je krásný. Za to vám patří velký dík. Jan Šroubek! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.